pohřební ústav, upečte svého neboštíka. I na vás, syno Donde. Ano. Na vrátoru. Čověče, koupil jsem si nový auto. Pát? Co seš mě? Výborný, Varburg. To je ono. Hej, hapo. Úplně nový, ne? Právě, že byli v těch kolách. Ale super. Jako, viděl jsem se kačerovým hestem, 30% zdarma. A jo? Pojď se projet. To leze, leze se takhle? Ne, teď můžeš jít teda trošku pavučiny, jo? No, Ježišmarja. No a normálně nás to koupíš. Ježišmarja. No možná budem řídit zvenku, já nevím. Půjdeme radši pěšky. Zahradíme tady trošku. Já to nemám rád, tuto jízdu. Káš? Kápeš? Máte problémy se svými sousedy? Zabijte je a zahrabte. Takhle. Pořádně zahrabat. Ještě nový čouhaj, haj to. To já mi se trošku vrtí. On možná bude trošku živý, ale... Počkejte. On je totiž živý, víte? Dobrý den. Představujeme vám novinku v americké armádě. Je to nový typ kamufláži 3000. Stačí se jen zvednout a máte dokonalou skrytýho vojaka a žádný terorista nevidět, on být skvěle skrytý vidět. Thank you.